Ahojky, tak jsem doma. Dneska, když jsem vylez ráno ven, tak jsem viděl měsíc krásně na obloze. Ještě teď je vidět, teď na něj zrovna koukám. A říkal jsem si, jaký úžasný den to bude. A tak jsem vyrazil na svoje schůzky. No a ještě než jsem vyjel z Teplic, tak najednou auto mi přestalo jet. Prostě konec, najelo. Nastartovalo, chcíplo, nic. Já jsem se ho vlastně pořídil, půjčil jsem si na něj, abych mohl nějakým způsobem fungovat a dělat práci, kterou jsem si našel, protože jsem v situaci, kdy se úplně nedaří finančně, už je to nějakou dobu trvá a já se snažím dělat různé kroky a ať udělám jakýkoliv krok, tak to prostě furt nejde. Šperky úžasný, ano, tvorba mě baví, ale prodeje se prostě skoro zastavily. Co se týče nějakých akcí, tak tam mě to úplně nevede, jako byly mužský kruhy a podobně a konstelace dělám jednou za měsíc, takže super, paráda. Ale není to na to, abych ustál ten měsíc a tak. Tak jsem se rozhodl, že prostě půjdu do práce, že přestanu lpět na těch věcech, které jsem si říkal, že by byly fajn, že když už jsem si našel svoje nějaké poslání, tak bych ho měl vlastně dělat a mělo by mě to živit, ale ono se tak úplně nedělo. Současně jsem si uvědomil tu zodpovědnost nejenom sám za sebe, ale i za vlastně děti a všichni, co ke mně patří, že tam mám nějakou potřebu a povinnost jim nějakým způsobem pomoct a aby byli prostě schopní fungovat. No a tak jsem začal dělat nějaký kroky. Začal jsem pronajímat oázu, to chvíli fungovalo, ale pak se tam dostávali lidi, kteří ten prostor vlastně ničili. Já jsem si řekl, že tohle z toho vlastně nechci. A ať jsem začal vymýšlet nějaký jiný kroky, tak vždycky chvilku, teď třeba ta práce, tak jo, super, najednou se to hezky poskládalo, člověk mi zavolal, jestli to nechci dělat, na živnosti já, když něco prodám, tak budu mít z toho provize a pak nějaký drobný za schůzku za benzín, super. Ale samozřejmě je to práce s obcema, kde to všechno dlouho trvá, protože ten starosta si všechno potřebuje nechat odsouhlasit zastupitelstvem, takže když s ním člověk něco probere, než se i domluví, tak potom trvá minimálně měsíc, než to proberou, než se vyjádří a tak dále. Takže byť jezdím a tvořím, tak prodeje z toho ne úplně padají, protože málo který to podepíše na místě, protože může. No a tak vlastně řeším furt neustále nějakým způsobem ty svoje finance a přiznám se, že už nevím, že už jsem z toho úplně vyčerpaný, protože mám pocit, že ať udělám, co udělám, ať udělám krok jakýmkoliv směrem, tak se to furt nějakým způsobem neskládá. A já si říkám proč, protože bylo období, kdy jsem v té hmotě uměl vytvářet finance a kdy mi to prostě šlo. A teď už to období je poměrně dlouhý a já si opravdu nevím rady, co s tím. A shodou okolností, když to tak pozoruju, tak u mužů, který mám v nějakém svém okolí, ať už teda fyzickým nebo virtuálním, a jsou to muži třeba, kteří vystupují i na tom Facebooku a veřejně a pořádají nějaké akce a jsou považováni za muži z M, že to jsou vědomí muži a muži v nějaké svojí síle, tak vlastně si uvědomuji, že máme společný, že furt řešíme nějakým způsobem finance. Ať už teda, jestli je vůbec máme nebo nemáme, jak přežijeme, je fakt, že se to vždycky nějakým způsobem poskládá, ale poskládá se to tak, že je to vždycky úplně na knop a stojí to obrovský úsilí. No a tak je zajímavá ta paralela, anebo máme strach o to, že vlastně budeme v chudobě, že nebudeme mít dostatek, když to tak nějak pozoruju. A říkám si, co se to děje, co nám to má říct, protože je nás víc a já tohle video možná dělám i jednak za sebe, protože fakt prostě už nevím kudy kam. Vždycky mě to někam dostalo a já jsem se z toho nějakým způsobem cestu udělal krok někam, ale furt se to neskládá a já už nemůžu a vlastně nevím, co dát. Teď mám rozbitý auto, na který jsem si půjčil, auto nejezdí. Opravář, kterýho mám, tak ten je na dovolený, vrátí se ještě tak za 14 dnů. Stejně na to nemám peníze. A tak si říkám vlastně, co ten vesmír po mně chce, kudy mám jít, co mám udělat. Co ještě mám v sobě přijmout, co ještě prostě jinak.
můžu se rozhodovat, dělám si vize, dělám prostě si vizualizace, pracuju si s tím. Už jsem se obrátil i vlastně na jednu kamarádku, šamanku, která mi nakonec řekla, že si to mám vyřešit sám a já fakt už nevím. A už jsem na několikátém dně, z kterého jsem se vždycky trošku poodrazil, ale nedaří se mi z toho odrazit úplně. A vlastně už nevím co. Moje touha prostě poplatit, co je třeba a přispět dětem na to, co by chtěli a co by je bavilo a podporovat je a nejenom na tohle, ale i na to živobytí, tak je obrovská a já prostě nevím. Ono to všechno vypadá, že člověk je radostný a veselý a jo, já to tak beru, já to prostě vnímám, že to je nějaká lekce a ten život žiju a prožívám ho každý den. A ty věci, co mi chodí, tak to neberu, jakože bych byl v pozici oběti a nebo prostě obviňoval z toho cokoliv jiného, kohokoliv jiného. Já vím, že ta zodpovědnost je moje a že to musím udělat já, ale já prostě nevím co. Já prostě nevím. A tohle období nevím, je tak obrovský a vždycky tam se vynoří nějaký ostrůvek, ale zase to spadne do toho nevím. Možná máte nějakou radu, možná to máte podobně, možná nevíte, co s tím, tak se pojďme třeba sejít, pojďme si o tom popovídat, pojďme si pozdílet. Budu vděčný za jakoukoliv práci, která prostě v tuhle chvíli vyřeší nějakou situaci, v který jsem a abych se mohl to odpíchnout a fungovat dál, protože tohle je obrovsky vyčerpávající a špatně se v tom i tvoří cokoliv jiného, ale vím, že to má být, ale já nevím přijít na to proč. Když se stiším, když se prostě naladím, tak prostě mi to nepřichází a když mi něco přijde, tak já to udělám, ale stejně to nemá ten efekt. A říkám si, to už přece nemůže být zkouška. To trvá už nějak dlouho a nic jiného se neobjevuje, takže já nevím. Takže i o tom příspěvek, o tom, že nevím. Že ať člověk může mít pozitivní přístup k životu a pozitivní pohled na svět, tak se vlastně může dostat do okamžiku, kdy fakt neví. A je to i bytostný nevím. A může zkoušet všechno možný, naslouchat a stejně prostě nevím a stejně se to nehejbe. Rozhodl jsem se, že prodám zahradu, dal jsem to i realitce. 14 dní se vlastně nic neděje, nikdo se neozval. Zkouším veškeré možné cesty k tomu, abych to zvládnul. A nic. Tak jestli jste na tom podobně, tak nezoufejte, ono to nějak přijde, ale rozumím vám, že je to těžký. Rozumím, že tyhle situace jsou opravdu obtížné to zvládnout, ustát a v té situaci najít to řešení. Tak ať se nám daří a ať to všechno zvládneme.